Vítejte u sledování zpráv z pravodajství Bulva. Tak je vás to už všecko krká, jak všichni kradou a vpravo i vlevo, dokonce i u kníže pána a v Jonovicích a ty kriminality všude. A zneužívání těch příspěvků, taky v tom máte guláš. Naší jedinou nadějí je Tommy Vinda z Heiselbaba. Proč? Dosud ani do budoucna neudělal vůbec nic, jen z ostudy kabát. Tommy říká, a jak krásně se to poslouchá, že prozatím za všecko můžou cikáni. Pardon, nepřizpůsobiví. Ale hned, jak to vyřešíme s nima, pustíme se taky do ruské mafie, do Paroubka a do korupce, do Asie a do všeho, co je jiné, nenahnědlé. Tedy i do vás. Jestli rádi pláčete na falešném hrobě, přijďte si tedy 7. května zaplakat do Trmic. Přesné časové souřadnice tohletoho důležitého předvolebního mítingu dělnické SS strany najdete spolehlivě na každém nacistickém webu. Taky vás to už všechno krká? Jak všichni kradou? Napravo i nalevo. Nás taky. Ale nefňukáme. To je jen od cibule. Na guláš. Žádný předvolební. Prostě guláš. Guláš bez fňukanců, okořeněný trošičku nadhledem. Nemusí chutnat každému, ale ochutnat ho můžete. Ten samý den, na druhém konci Trmic, bez keců a bez zbytečného vytrubování. Necháme si poradit.